Všichni to víme. Člověk má dva životy, ten první nám je dopřáno žít. Ten druhej dříme na dně naší samoty, zatímco dříme, smíme o něm tiše snít. Tak tedy sníme, až jednoho večera nás napadne, že svět je zlej. I vykročíme do neznáma, do šera, a začnem žít život tiše vysněnej. Po týdnu opět zdravím svých 11 fanoušků. Tak tohle je buchta z červené řepy, kterou jsem vám slíbila minulý týden. Doufám, že jste se těšili. Můj Bohouš už se taky nemůže dočkat. Dostane ji za odměnu. Dneska běží trasu D. Jejda, nechal doma mobil. Recept najdete pod fotkou, jako vždycky. Dobrou chuť. Tak, takhle to všecko začalo. Emo! Co to je? Moje nová socha. Co jí říkáš? Socha vany. To má díry. To je designová obytná vana. Jsi zase někdo nekoupil, co? Zase zůstanu nepochopena. A jak to, že jsi vůbec tady zase spala? Ve skladiště teče. Zase. A bude hůř. Osoby ve flanelovém pyžamu nemají v mém hangáru co pohledávat. Tak co s ní budeme dělat? Nechceš si ji vyzkoušet? Tak co? Nevím, no. A takhle? Lukáš? Ano, tak takhle by to možná šlo. Takhle jo. Takhle duchy. Pa, pa, pa. Čumíš, co, vole? Na skládce, za babku. Nekup to, ty vole. Kdo na to bude hrát? No, ty vole. Já to neumím. Tak se to nauč. A hned. A máme tady spoustu práce, večer otvíráme. No tak někoho sežeň, protože já to tady chci mít Nobel, vole. Tady máš hady. A pamatuj si, že v Nobel podnicích vždycky někdo brnká na klavír. To je piano. To je jedno. Teď už mě nezdržuj, vole. Hlavně, aby sem někdo chodil. Tady budou stát lidi ve 4 stupech, aby se sem vůbec dostali, se budou prát o místa. Jo, hele, Emma už vyrábí ceduly kafičko, vole. To je dobrý název, ne? Měl byste udělat pořádný antré. To je zas kurva co? Slavnostní otevření. A měl by se na něm stát nějaký skandál, aby se o tom psalo. Někdo by se měl s někým rozejít nebo vyspat. Nebo obojí, nebo tak něco. Tak to všechno udělejte, jo. To musí být celebrita. Co to je tady za kámy, Emo?
lidi mě serou, ale broučky mám rád. Tak, běž. Jo, já jsem s váma potřeba mluvit. Jste ta slavná, že jo? No, já jsem velmi slavná, Kulíšku. No, hele, takhle se vás zeptám. Michala Davida, znáte? A my se všichni mezi sebou kamarádíme. Fakt, jo? No, když skládal Já chci žít non-stop, no, tak jsme spolu jezdili na řetí skáči. Fakt? Jo. Už je asi dávno, co? Hele, a co Vondráčku? Nebo Bohdálku? No. Zagorku, znáte? No jasně, my jsme jedna velká rodina. Super. Hele, to byste mohla pozvat na slavnostní otevření toho mýho nového podniku, co říkáte? A co za to, Kulíšku? Abych vám snížil nájem. O třetinu. O polovinu. A šampaňský na půl roku zdarma. No jo, ale to by přišla i taková ta... To... Aguš? No, Agat. To je úplně jasný. Určitě. Platí. A? Den. Prosím vás, neběžel tudy můj manžel? Tady? Žádní manželé nejsou. Vede tudy trasa D. Už 15 let, každý čtvrtek. Fakt? O tom já nic nevím. Můžu ochutnat? Ale jo. Dík. Ale jenom jednu. Jsou pro boha už je. Bude potřeba doplnit cukry. Ježišmarja. To je neskutečná dobrota. Co, když se mu něco stalo? No pojďte, já nezamykám. No to snad není možný. Vy jste Mia Nováčková. Je, yeah. No jo. Já miluju váš pořad. Jo. Celý večerní zprávy. Se těším, až se objevíte vy a vaše počasí. Vaše zítra bude slunečno. To by úplně změnilo život. Jo, to všem. Dala byste mi autograf. Jo, jo, už se na tom pracuje. Už to nesu. Tak mi já. Tak, prosím. Pardon. Jo, jo. Prosím. Ježiš, promiň, tam můžu? Jo. Děkuju. Teda škoda, že nejím sladký. Ale je zdravé. Na mým netovým profilu domácí bohyně najdete recept. Dávám tam všechny svoje buchty. Makovou, tvarohovou, jablkovou, ale lidi mi to moc nelajkujou. Ty jo. Kdybyste mi dala like, to by bylo. Ale tuhle buchtu, tu jsem uvekla pro Bohouše. To promiňte. Jo, Bohouš, to je můj manžel. Já totiž hledám manžela. Neběžel tudy? Jako manžel? To je takový to nudný doma, tak to tady neběželo. Jo, ale dole mají dobrý pivo. Tak.
Děkuju. Děkuju moc. Nashledanou. Nashledanou. Na tohleto setkání nikdy nezapomenu. No, to je jasný. Nikdy. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. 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 Co blbneš? Ty debile, čumí z okna po ženských. Já tady jenom vytírám. Měla přijít nějaká uklízečka, ale vyprdla se na to. Jo, uklízečka. Takže ty už bereš všechno. A co, je to nějaká prsatá blondýna nebo nějaká vychrtlina? Klotildo, zbožňuju, když žárlíš. Ale je ti jasný, že nemáš žádný důvod. Vy? Žárlím, jo. Jako na tebe, jo. Se na sebe podívej. Ale já tě miluju. Lajkuješ na netu cizí holky. Mm-mm. Mezi náma je konec. A pamatuj si, bude hůř. To říká Emma taky. Jaká zase Emma? Ty jsi jako rozhodl, že sklátíš celou Prahu, nebo co? Emma je přece ta paní, co má ve skladišti ateliér. Ta tlustá a stará? Ne, takhle bych to ne... No jo, ta tlustá a stará. Klotildo! Ještě tady. Ukažte. Ukažte, to se musí utřít rychle. Jo. Než to zateče mezi spáry. To prostě bude buzerovat i přestárlá uklízečka. Klotildo. Jinak podlaha navlhne a začnou se v ní dělat plísně. To by se pak musel použít nějaký speciální prostředek. Musíte si teda dala na čas. Možná to nebude stačit. Ale nebojte. Existují přístroje, které podlahu odvlhčí. Hlavně, že jste tady. Já vám nerozumím. Jedem, do práce. Já vám ale vážně nerozumím, já hledám manžela. No, to je všechny. Ta podlaha se musí vzít dvakrát. Podlaha. Paní Májetě? Začněte záchodama. Pojďte. Počkejte. Pojďte. Nezdržujte se. Šupne záchodama. Šup. Hop. Tak já chci bohuše. Takovej čistící prostředek tu nemám. Takže vy jste se rozhodla motat mladým debilům hlavu, jo? Nebo ne? Vy jste Klotilda, že jo? A ten debil má být kdo? Kavárník? Co to je? Socha. A co to je za sochu? Bude hůř? Dělám na ní už měsíc a bude to bomba. Tohle taky socha? Líp už bylo. A co děláte teď? Toustovač. Toustovač. To je dobrý název pro sochu. Takové jako temnej. Já vím, že to není socha, ale toustovač starý broulíkový. Lidi si mě čím dál tím víc pletou s opravářkou. Standa mě sem posílá. Tak to je smutný. Takový jako beznadějný. Skoro jako ten můj debil. Chlapům nerozumím. Já jsem mu jasně řekla, že je mezi náma konec. A víte, co mi na to řek? Nic. No, jak to víte? Jako zabilo by ho, kdyby aspoň trochu trpěl? A bude hůř. Negativní myšlení je dost cool. Nazývám věci pravými jmény. Lidi mě za to nesnáší, ale sochám to prospívá.
No, tak ten už to má taky za sebou. Zemřel chudák. Jak jste to říkala? Že je toustovač dobrý název pro sochu? Takový temnej? Jo! To bude skvělá dekorace k mý dlužnice. Ten zámek někdy zasekne. No jo, zaseklo se to. Nemáte tady nějakýho šikovnýho chlapa? No jo, máme. Počkejte chvíli. Emo, vy jste fakt hustá sochařka. A taky máte pravdu. To je jasný, že jí mám. A v čem konkrétně? Že bude hůř. Já tomu debilovi ukážu, jak vypadá to pravý peklo. Uklízečka je v hajzlu. Ahoj. Cože? Uvízla na záchodě. A kdo je tedy instalatér? Sochařka. Takže uklízečka, jo? Uklízečka. Haló? Jste tam ještě? Žijete? Tam je špatně. Můj manžel má milenku. To bude dobrý. Nebude. Takže ty se tady fakt muchluješ s uklízečkou. Vypadla na mě, vidíš? Tohle není uklízečka. To je žena s vynikající řepnou buchtou, co hledá manžela trasu D. Už ne. Ježišmarja, promiňte, já... Promiňte. No, ještě ji polituj. Jsem tě ztratila manžela. Víte, tohle má být jako co? Emo! Co je? Deb kafe? Co to má jako znamenat? Lidi s depresí mají největší spotřebu alkoholu. Děláš si prdel. Tak já ti dám práci, protože se lidumil a ty takhle? Zlý, krutý, vypasený lidumil. Nejdo, prosím tě. To se není možný, on tam normálně odprošuje. Jak se mohla s takovým debilem chodit? Deb kafe? To je dost coolovej název? Coolovej? Myslíte, slečno? Jo, to je vtipný fakt. To jste vymyslel vy? No, já. Tak já aspoň pověsila tu ceduli. Díky jemu. Říkám, slečno, jestli byste si nedala něco v mý nový kavárně Deb Café. Mám tam něco, co by vám fakt jako hodně slušelo. Jo? Jo, to bych si dala. Fakt? Jasně. Tak jdem, ne? Hm?
přece nemusí vůbec nic znamenat, že Karel mluví ženským hlasem. Ale znamená. Hned to bude, slečno. Mrzlinu. Tak dvě piva, tamhle pro moji novou slečnu ke klavíru, vole. Ale Klotilda neumí hrát na piano. Koho to zajímá, vole? Má kozy a to stačí. Jako módní doplněk dobrý. Jasně, kočičko. Jsem věděl, že se k sobě budete hodit. A tohle tu teď bude dělat pořád, jo? Já se z těch chlapů zblázním. Takhle mrhat mým drahozeným časem. Jedno šampičko, hned. Tak co, našla jste manžela? A nebojte se, třeba umřel. Mrtvej manžel, dobrý manžel. Ten nejlepší. Ani mi, jo, to není úplně to. Tady paní je docela dost nešťastná. Ale ne, má pravdu. Můj manžel dnes v jistým slova smyslu opravdu umřel. No, a na to se napijem. Tak šup. Pro mě. Jedem. Tak. Tak pojď. Ty domácí bohyně. Pojď ke mně. A dám si tu fotku. Milo, zlatíčko, pardon, máte pro mě ty celebritky? No si pište kulíčku a nehledaj jaký. Jste poklad. Pa. Čauky. Nejsem zvyklá tolik pít. No tak si zvykej. Přece existuje možnost, že přimhouřím oči a všechno bude jako dřív. Je, tak to máš o tom hůření. Co? No ty spadlý víčka. Nejsiš ty náhodou šťastně vdaná? Byla jsem šťastná. A ty? Já jsem šťastně rozvedená. Třikrát. Fakt, jo, ty. Mm-hmm. A netrápíš se? A nenudíš se? Vařím, peču, smažím. Starám se prostě o rodinu. To se dá operovat. Co? No ty víčka, kolik ti je? No mi 50. Jasný, co? To teda jo. No, ale budem tak stejně starý, ne? No to rozhodně ne. Mně bylo 30 celkem nedávno. Můžu? Takovou vanu bych taky chtěla. Ježíš, tak si ji pořiď. Když Poušek má rád sedačku. A zase je z ní dobře vidět na televizi. Máš milence? Já? Mhm. To ne. Já mám takhle danávali. No, tak já ti můžu jednoho půjčit. Jak ty to děláš? Že jsem tak úžasná. Přesně. No, já hodně šukám. A když to budeš taky tak dělat, tak tě starý nepozná. Jak vlastně vypadá? No, takový sportovní typ. Interesantně prošedivělý. Pozorný. Galantní. A jak vlastně vypadá ten tvůj? No, mezi námi nic moc, takový tlustý a nudný. Jáčku! To je on, můj kulíšek, schovat! Ano! Nesu ti tvý oblíbený. Proseko. Trošku jsem si kvůli tomu zaběh. Tak to je on, můj kulíšek. To je Bohouš. Můj manžel. Kulíše? Bohuši. Aničko. Bohuši, těch špinavých háder, co já jsem ti vyprala. Nech si to vysvětlí. Těch košil, co jsem ti vyžehlila. Počkej.
těch dětí, co jsem ti porodila. Já jsem mohla být doktorka. A kde jsi vůbec pro celou tu hodinu, když tě tady tvoje hodná milovaná manželka hledala, co? Jsi šukla z tlasouce? Teď se na ně podívej, ty jsi mnohem hezčí. Počkej, rozmyslej si to, než něco uděláš. Spamatuj se, Aničko. Co si to dovoluješ? Vyle jsi ty srabe od měka a dej mu pořádně. Nerozčiluj se, dej si to ode mě vysvětlit, oni slyšou. Hezky. No, uklidni se. Výborně. Půjdeme domů, vysvětlíme si to, no tak. Lesky, srabe. Ty vyškrábeme oči. Ale jak to vy dvě? Já a tvoje žena, já jsem teď její nová nejlepší kámoška. Tak to prr. Ne, ne. To jsi s ním teda spala. Prostičko, co? No ve tvém vlastním zájmu, aby si mohla zase začít žít. To bylo o tebe moc hezký. Ale že jsi byla taková laskavá, šukala s mým manželem, zatímco já jsem doma patlala ty na blblý buchty. A teď jsi konečně svobodná. A zítra bude slunečko, ty vole. Klid. Můžu pracovat, jo? Dík. Buchta má 350 lajků. Počkej, 351, 352. Děláš si srandu. Ukáž. Kdo to tam dal? No jsi slavná. Jsem trapná. Ne. Hrozně trapná. Úplně jak já. Ale trapný jsme všechny. A proto jdeme co? Vařit. Vařit! Děkuji. Bohouši. Měli bychom si vážně promluvit. Vařit, Ančo, neřešit. Na řešení vztahu s bývalýma budeš mít dost času v hrobě. Bohuž. A teď se na ní podívej, když nemá absolutně žádnou eleganci. Ani no. Máš pravdu. Tak kvůli tomuhle jste se málem umlátili kladivem, jo? Mio! No. No kde jsou? Kdo? No kdo, celebrity, ne? A jaký? No já nevím, Bohdálka třeba. A my vám nestačíme? Ne! A kde je muzika? Kde je muzika? Tohle piano celý život hledám. Poslala mi ho jedna zpěvačka z Neapole. Letecky. Protože jsme se na něm každý večer milovali. Hlaď mě a líbej mě na obě líce. Hlaď mě a líbej mě čím dál tím více. Hlaď mě a líbej a nečekej, až bude mát.
že jsem tady s tebou, když srdce máš chladné a nohy mě zebou. Hlaď mě a líbej a život se promění v ráj. Takhle jsme se my tři potkali. Mně se právě rozpadl celý svět a Emma s Mijou na tom nebyli o nic líp. Dávno jsme nebyli ani krásné, ani naivní a neměli jsme všechno před sebou. Právě naopak. Byli jsme trapní. Naprosto trapní. Trapní padesátky s jedinou jistotou. Náš život skončil. Začíná mejdán.